Já bych se dnes rád pokusil oslovit především ty bohatší z vás. Víte, já když jsem poprvé přispíval finančním obnosem Člověku v tísni, tak jsem to dělal tak jako většina českých celebrit, především proto, abych se ještě hlouběji vepsal do přízně svých potenciálních fanoušků. Ale byl jsem zděšen, že tímto krokem se zároveň ocitám v jakémsi klubu přátel Člověka v tísni, takže jsem se začal zcela přirozeně pídit po tom, jaké jsou stanovy tohoto klubu, kde máme klubovnu, ve které bychom se mohli občas scházet a tlachat o tom, jak výjimeční, skvělí, dobří lidé vlastně jsme. Nic takového jsem ale nenašel. Místo toho jsem se pročítal různými důvody těch obyčejných, mediálně zcela neznámých, a nebojím se říct, že pravděpodobně i mnohem chudších přispěvatelů. A tam jsem narážel téměř výlučně na takové věci, jako je lidská pospolitost, lidská vzájemnost, obyčejná lidská solidarita a touha pomoci někomu, kdo je na tom ještě hůř než já. Což mě zprvu samozřejmě zděsilo, ale pak jsem zaznamenal, že se ve mně rodí jakýsi hřejivý pocit takového potěšení. Takže moje přátelská rada, vážení boháči a vážené boháčkyně, zní: nenechte se ani vy připravit o tento hřejivý pocit být v klubu právě s takovými lidmi. A navalte prachy Člověku v tísni. Nejlépe ještě dnes. Hezký den.